Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filip, pozdravím vás u dalšího videa ze hry Kingdom Come Deliverance na hardcore režim, no a scháníme teda nějaký ty potraviny pro naše přibyslavice. Já jsem byl prodat ještě věci, takže už jsme na tom všechno měli mít. A uvidíme. Nákup dobytka. Chci koupit nějaký dobytek. Jsem tady správně? Možná. Jaký přesně? Krávy, prasata, drůbež, všechno. Budeš farmařit? No jasné. Z bojiště na hnojiště? To ne, to není pro mě. Je to pro přibyslavice. Co? Pro celou vesnici? Ano. Pár desítek lidí. No, to není moc vtipný. Ale šlo by to. Akorát to nebudou prvotřídní kusy. To nevadí. Co tím myslíš? Pro ten náš plebs. No. Ber to tak. Musím nějaký maso odvádět i pánům. A ledečský panstvo chce to nejlepší. Co mi zbývá? Nebude to holt nejlepší maso z okolí, no. Pošlu ti starší kusy, ty, co nebudou moc vypasený. Nebo takový, co nikdo nechce, páč se jim nelíbí. Tak to je. Ale za to dám lepší cenu, víš? Máš někoho, kdo ti ten dobytek odvede? Mám obchodníka, ten to zařídí. Takže si plácnem? Jasné. Platí. Bůh s tebou. Tak, dobytek z ledečka. A jeden. Když uhní. A teď teda pojedeme zrovna pro to kamení znovu. Přijeli jsme za kameníkem, teď už na to ty prachy máme. Další výbuch ve hradě. Dej Bůh zdraví, co potřebuješ? Co asi? U kameníka. Ještě k tomu dovozu kamene do Přibyslavic. No? Máš už zařízený ten odvoz? O to je postaráno. Mám vlastního kupce z Pacholky. Skvělé. Tak přejdem k ceně. Zase. Dobře, tady to je. Výborně. 4000. Kámen ti začnem posílat hned, jak kupec přijede. Hodně štěstí. Tak, to máme teda suroviny a můžeme začít stavět ostatní věci. Takže se vrátíme do Přibyslavic. A rozjedem to tam, co je vůbec tady. Počkej, jak se situace vyvine, to už čekáme hodně dlouho, jak se situace vyvine. Takže se teda vrátím do těch Přibyslavic, to bude asi optimální. Teď čekáme ještě na odstřelování, jasné. Tak jo, no, tak jo. Přemýšlím, jak tam pojedu. Všechny cesty vedou do Přibyslavic prakticky, takže by stačilo tady vyjet nahoru. Lukáš, a dá se... Tady úplně se asi nebude dát vydat nahoru, no to je jedno. No, jdeme teda vystavovat naše další věci, takže co si postavíme? Aktuálně jsme hodně v mínusu, to nevadí. Richta ve stanu, na Richtu sereme. Na kostel taky, ten nám peníze nepřinese. Kovárna. Ta by nám peníze mohla přinésti. Práce čeká. No meď. Dobře, půjdu sehnat pacholky. Pojď se mnou. Jdu. Tak, tady budeme stavět, jo? Tady budeme stavět? Přesně tady. Jdeme na to? Jdeme. Už to chci mít za sebou. Určitě. Hrozně zbohovej proces. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. A máme. Jdem na to. No nádherná kovárna. Úžasné. Nikam mi nechoď, rovnou stavíme dál. Budeme stavět. Chci něco postavit. Jistě, pane Richtáři. Co to bude? Hospoda.
A kde je hospoda? Pekárna, řeznictví, strážnice pro posádku, stáje. Hospoda. Ještě tu nemáme hospodu. Lidi potřebují spláchnout prach po těžké práci. Pojďme k pozemku, já zařídím stavbu. Tak šupej. To by měla stát vlastně tady hospoda, že? Takže ani daleko nebudem utíkat. Tady by měla být hospoda, že? Pokud se nemýlím. Přesně tak. Tady budeme stavět? Ježiš, Indro, nezdržuj to. Ano. Určitě. No to se ukážu epickou cutscénu. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Neboj, máme. Zahájíme stavbu. Zajistí bydlení pro obyvatele, splněno. Budem tady mít taky takovýho hustýho faráře. To je docela velká budova, ale počkej, nikam mi nechoď. Budeme stavět. Chci něco postavit. Nesmíme ztrácet čas. Pod mě stavět nemůžem. Teď si nevidíme ani na nos. Tak jak bys chtěl třeba zatloukat hřebík? Oceňuju tvůj zápal pro věc. Blbečku. Počkáme do rána. Tyvá, nasycenost nám šla hodně do hajzlu. A tak co se dá dělat? S tím asi nic neuděláme. Nevadí. Já mám šílený hlad na míst. Jídlo, naštěstí máme to sušený maso, to je fajn věc. Dobré. Jdem ho zase znova sehnat, to potroubka. To mi utechlo. A já doufám, že tak akorát vyjde, abych se potom mohl vrátit na tu velkou bitvu. Kolik vyděláváme? Už asi jsme v plusu. Richtu nechcu. Kostel nechcu. Kovárnu mám. Pekárnu nebo řeznictví. Poskytuje buchty pro hospodu. Maso pro hospodu. Počkat, musím zkontrolovat, co produkuje. Udírna a tady to můžu vyrušit sušírna. Uděláme řezníka. Martine, práce čeká. Ten se sedla nevypadá, že by chtěl odsednout. Mokej ty zmetku. Chci něco postavit. Jistě, pane richtáři. Co to bude? Vylepšení budovy na okraji. Aha, tak včelaři. Když jsou kolem takové lesy, měli bychom tu chovat včely. Po medu je vždycky poptávka. A to je pravda. Rozumím, tak pojď se mnou. Jak tam budem, dohlídnu na stavbu. Ať tam něco nepokoněj. Tak ale běž už konečně. Minule jsi na to vysral pěkně. Že z kontrolu finance, 42 tisíc. Půjdu se hnat pacholky. Pojď se mnou. Jej, to už není moc. Budeme doufat, že to vyjde. Tak nějak, plus minus jako. Naštěstí tady to je hned tady, myslím. A nejsem si jistý, já myslím, že to je hned tady pod tím kopcem. Ale už se nám tady nějak rýsuje. Máme tady krásný strom prostřed náměstí. Jak z Pána prstenu. Ano, tady budou včelaři, uprostřed vesnice dát včelení, to je dobrý nápad. Přesně tak. Máme začít? Ano. Určitě. Ještě tady jedno. To přeskáčeme. Pár dní později. Nádherný včelín. Krásně to tady bzučí. Ty mi nikam nechoď, budeme stavět dál rovnou. Budeme stavět. Chci něco postavit.
Jistě, pane Richt. Nezdržuj to. Budovy v centru. Řeznictví. Postavíme tu řezni. Kam jdeš? Máš dělat řeznictví, ty pičo. Kam jde, vole? Jestli ten kokot vrátí. A někam utíká. Dobrý, nevrací se. A já jsem čekal, že řeznictví bude jinde teda. Tady? On to se běhne tak dolů, aha. Tady typu, že u těch kráv bude řeznictví. To by bylo logické poměrně. Tak co? Ne jo. Tak dáš ho chceš dát. Tak. Tady budeme stavět? To přeskáčeme, ano. Určitě. To bude nádhera, už to vidím. Krásný řeznictví. No nádhera. Hele! Hej! Potřebuješ něco? Potřebuji tady toho blbce. Budeme stavět. Chci něco postavit. Protože nejště tak čumijou, to je hororový. Jistě, pane. Dáme vylepšení budov. Řezník u dírna. Pokud řezník... Kdo tam? Přesně proto tady jsem to udělal. Je. Ano. Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím. Máme všechno. Zdržovatel obecnej. Krásný. Pojď sem. Budeme zase stavět a budeme stavět v centru. Dáme strážnice pro posádku. Potřebujeme stráže, aby chránili vesnici. Postavíme jim strážnici. Pojďme k pozemu. Ty vole, kam to běžíš? To nemá být strážnice nějak v centru ideálně. Aspoň tak jako já bych... Ježíš, on to zase bude obíhat celý té dežo. To je dežo. No, tak to vám asi stříhnu. Tak, pojďme na tu strážnici. Budeme stavět? Ano, Jindřichu. Máme všechno. Otázka ještě, jak dlouho budeme mít to všechno. Ale pěkná strážnice, pěkná. Jindra, brzký uchvatitel celého kraje. Proč je tady zase víc vojáků, jak lidí? A když nás neobsadí, jo, aspoň. Pojď sem. Budeme stavět. Chci něco postavit. Jistě, pane Richtář. Vylepšení budov. Začneme strážnici. Pro vojáky lukostřelnický terče. Je to dobrý na trénink, krácení času a taky nebudou pořád v hospodě. To by šlo. To by teda šlo. To by zase mělo být tady. Tady budeme stavět? Ne, Indro, budeme stavět ty lukostřelecký terče někde v Přibysavici, někde v Ratajích. Tady to by nemělo trvat snad pár dnů. Nádherný střelec. Tak, když jsme tady, zase ve vesnici, tak bych rovnou udělal hospodu. Vylepšení budov, máme hospodu. Pivovar. Hospoda by mohla mít vlastní pivovar. A ten hazard bychom si taky mohli postavit. Mě by zajímalo, jestli jako vesnice už vyděláváme, nebo furt proděláváme. Už máme vylepšenýho řezníka a Bůh ví co všechno.
A když to vypadá, že i tyhle jsou poslední, tak objeví jejich ležení na vraní. No to je hrozný. Tak pojďme. Tady budeme stavět? Ne, Indro, budeme stavět ten pivovar mimo hospodu. Zatím máme všechno, já čekám, kdy mi ty prachy dojdou. Zajistí dostatečný příjem. To bude ten přemyslavický kňour. Takže paráda, máme přemyslavického kňoura. Počkej, nikam nechoď ještě. Budeme stavět. Chci něco postavit. Ježišmarja, proč se vždycky musím překliknout. Vylepšení budov, postavíme si hospodu. Všichni si občas rádi zahrajeme. Ano, kostky jsou důležitý. Máš štěstí ho hned, kam jdeš? To je blbec. Tady budeme stát. Přesně tak. Ano, přesně tady. Tak, pojďme hazard. Na hazardu se dá dobře vydělat. To bude nádhera, už to vidím. To už je noc? Do prdele. Toto letí, toto letí. Už budeme odstřelovat, počkej, až skončí dvoudenní odstřelování. Tyba, já nechci jako, nechci mi říkat, to mělo skončit dvakrát. Tady to dvoudenní odstřelování. Jako mě už by stačil postavit jenom kostel a měl bych to, protože dostatečný příjem pro vesnici už mám. Už neproděláváme, už to dobrý. 30 tisíc na to asi. Asi mě to i vyjde, bych řekl. Ještě teda samozřejmě budeme muset potom postavit richtu. Ať tady nemusíme spát na slavníku. A vyspíme se do rána. Klasicky. Máme ráno bílý den, jdem se najíst. Aby jsme tu nezdechli hlady. A postavíme další věci. Budeme stavět. Chci něco postavit. Jistě, pane richtáři. Co to bude? Já bych to viděl na kostel. Budovy na okraji už máme. Jaké máme budovy v centru? Richta, kostel, prvotní opravy. Začneme s opravama kostela. Pojďme k pozemku, já zařídím stavbu. Ten kostel je myslím ze všeho nejdražší, tak uvidíme. Tady budeme stavět? Přesně tak. Máme začít? Ano, začněme. Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Určitě máme všechno, žádný strach. Máme? Zahájíme stavbu. Jak to vypadá? Tady to vypadá furt stejně. Okradli nás. Ne, asi vypadá trošku jinak. Ale takový těžko říct docela. Tak, nikam nechoď. Nikam nechoď, on si odejde, to je vůl. To bylo určitě drahé, to bylo tak za desítku. No, typu jsem docela dobře. Tak, budeme stavět. Chci něco postavit. Jistě, pane richtáři. Co to bude? Kostel. Aha. Chtěl bych postavit richtu. No tak budeme mít richtu, já jsem chtěl kostel, ale to nevadí. Já zařídím stavbu. Však jsme u pozemku. Ježiš, to je vůl. No už jde konečně. Tady budeme stavět? Krásně na nejvyšším místě. Je to tak. Začnem. Na to budu mít výhled, už se těším. Určitě. Ještě jednou se rychle ujistím, že máme všechno. Pořád máme všechno, co potřebujeme. Tak se do toho dáme. Tak je to správně, tak to má být.
Tyjo, mám zdravou stravu, jsem si vytvořil už i perk. To jsme za celou hru neměli s tou tasemnicí posranou. To vypadá jako Indry doma. Indry asi tak připomíná dětství, bez tak. OK, tak to je fajn. Nikam mě nechoď. Stejně odejde. Tak, budeme stavět. Chci něco postavit. Budovy v centru. Dokončíme opravu kostela. Dobrá, máme všechno. Pojď za mnou na místo, kde budem stavět. To jsem nečekal, že budeme mít všechno upřímně. Tady budeme stavět? Ne, Indro, ten kostel budeme vylepšovat jinde. Máme začít. To je debil. Ano, začni. Tak pojď, ukaž to. Však furt vypadá stejně ten kostel. Aha, už tady máme i zvon. Pár svatých. Bez se tady nějak spadne. A vevnitř to vypadá dost chudě. Ale nedovolím kritizovat. Tady styl pana stavitele. Budovy v centru, Richter šířena. To nepůjde. Koukni do knihy, co všechno potřebuješ. A jsme bez peněz. No dobře, nevadí. Teď nic stavět nebudem. Co teď ale? To jsem nečekal. No, kolik máme peněz? Jsem ztratil naši pokladnici, kurňa. Tady není. Tady je. Aha, nám to už předtím vyšlo, jen tak, ale těch 4400, to by mi asi moc nepomohlo. Takže... Že jsme na Thunberg. Protože jako sorry, ale to trojdenní ostřelování už muselo skončit. Nebo dvojdenní, nebo dvojtýdenní, já nevím, jak dlouho to ostřelovali. Dvoudenní, však to už mělo dvakrát skončit. Co vymýšlí, jo, zas. Zas hovadilosti. Jsme zas u Thunberku a mi tak napadlo, že se můžeme vlastně vyptat tady těch borců, s čím vším potřebují pomoct. K tvým službám, rytíři. Jak jsme na tom s jídlem? Kdo to chce vědět? Někdo z pánů? Jen mě tak napadlo, jestli něco neschází. Jo, takhle. Panáčka napadlo, jestli není něčeho pomálu, jo? No. Popravdě nemáme moc masa. Nosej nám ho často, ale nikdy dost. Nikdy. Jo, něco jsem zaslech. To bych řekl. Na to skuhrá každý druhej. Hajni, dělaj, co můžou, ale nestíhaj. Takže jestli jim nějak vypomůžeš, tak rovnou nos sem, já se už o to postarám. Jasné. Dobře, budu na to myslet. Nesu maso, mám nějaký maso? Máme pivo? Kéžby, pivo už nemáme a místní hospoda je taky na suchu. To je teda zlý. Přesně! Jenže pivo v lese neulovíš. Ale jestli náhodou o něčem víš, tak řekni, já to rozhodně uvítám. A kluci taky. Jasně. Uhlíři kousek odtud mají zásobu smůly, kterou můžem použít. To se hodí. Pan Bořek bude rád. Ta trocha, co jsme měli, nám už docházela a dělal si starosti. Tak už nemusí. Dobře, někoho tím pověřím. Super, peníze jsme dostali. Hodně štěstí. No, tak to víme nějaký lehký info. A ještě tady máme jednoho šášulu. Někde před námi, Bůh ví kde, Bernard nebo někdo? Jo, Bernard, a půjdeme lovit teda. Co potřebuješ?
Jak se muži drží? Je to cházka. Přes polní by radši šli domů. No a ty domácí, no nemají kam jít. Tak je to žere. Aha. Jaký potíže? Žádný potíže. Je sice pravda, že je často na čopu chrápat na hlídce. Ale není to nic, co by nespravilo pár rán. Nepřijde mi to zrovna snadný. Nejlepší je zbičovat je. Stačí seřezat jednoho a budou si to pamatovat. Když zapomenou, tak znova. Ježišmarja. Ale pak by se ti voják zranil. To vařený bejlí mi nepřijde jako špatný nápad. Jaký vařený co? Ale prd, žádný babský mazání na vojenskou morálku nepomůže. Spíš by se hodila mochomůrka, aby ta cházka nemyslela na prohánění sukní. Je proti spánku, aha. Naschle. No nazdar. Takže co potřebujeme? Maso a hospodu. Dobrá, tak vem tohle sem a půjdeme lovit. A my potřebujeme nějakou hospodu. Kde je hospoda? Jsme byli tady. Takže jsme potřebovali v ledečku je hospoda určitě. Tady je taky hospoda. Tady není, pokud vím. Tak pojedeme za babkou kořenářkou. Pojedeme za babkou kořenářkou, to bude nejlepší. To bude mít hezky po cestě. A možná po cestě seženeme i nějaký to maso. Jenže jsme tady zapadli zas do řeky, klasicky. Super. Teď se zase musím dostat nějak nahoru, což tady je vždycky hrozný problém, se dostat přes tady tu první tu. Tady už to jde pak v pohodě. A jak znám hry, tak v tu chvíli, jak maso budu hledat, tak nikde nebude. To je prostě klasická gameska. Počkat, teď jsme u dřevorubců. Ti jsou konkrétně zde a já potřebuji projet tady tak sem, hele. Dobře, to by nemuselo být těžký. Uvidíme. A tady to by mělo být moje, ne? Tady tyhle ty věci, co tady najdu. Ale jeď, to musíme obět trošku. Přesně tady tak. Tady je babka kořenářka, jo. Ty vole, nemám peníze, teď mi tak došlo. Co ty tvý šaty? Tebe určitě přepadly. Zatracený labkové, ať se smažej v pekle. Ježišmarja. Vojáci nám v noci usínají na stráži. Můžeš mi pomoct? O něčem bych i věděla. Ale ty to nechceš jen pro jednoho člověka. Nemám pravdu? Máš, potřebuju toho pro celý tábor. Vlastně tři tábory. Tolik? To budu celý týden jen sbírat bylinky. Leda, že bys mi s tím trošku pomohl. Mám na starosti válčení. Nemám čas sbírat bylinky. Jak chceš. S takovou to bude až na Vánoce a na to já nemám čas. Jestli si to rozmyslíš, tak se vrať a já ti řeknu, co od tebe chci. Já ji nakopu prdel. Samý komplikace z toho jsou. Vojáci nám v noci To... Kdy... Se jen dostat jak máty. Ježišmarja. Jak koko, tady budu sbírat mátu. Počkat, ale podívám se tady. Kozlík, jasný, všechno. Všechno sebereme. Ale mě by zajímalo, jet úplně ne. Heřmánkový odvar taky ne. Zhouba, ticho šlápek, ten mě zajímá. S tím se dá vymyslet spousta věcí s ticho šlápkem. Tak. A jdem do hospody. Jdem do hospody, doufám. Doufám, že jdu správně. Ten na mě skočí, jo, se vsadím. To bylo taky ideální místo, ale asi ne. Takže dobré.
Jsem zdravý, kam se tady tudy dostanu, teda musím ještě hledat to zvířectvo. Jestli nějaký nezahlídnu, ale nevypadá to, no, bohužel. No, tak už to mám do té hospody. Jsme tu, tak jsem zvědavý, co nám poví. Pán Bůh, pozdrav. Nazdar. Potřebuju pár sudů piva pro Talmberg. Sám mám o pár sudů míň. A až mi dojde, tak lidi začnou chodit jinam. To je smrt. Naschle. To je hajzlo. Tak co teď ale? Počkej, já jich mohl sehnat tady ty zvířata, že teď? Když jsme tak u toho, oni tady sem tam bývají po hradách krávy a taky věci, slepice. A sem se jen tak už nevrátím. By nebylo špatné něco pozabíjet. To by bylo, abych něco nenašel. Hele, tam mají slipky, se mi zdálo. Hele! I prasata. Sakra, já z nějakého důvodu nemám luk teď. Kdo tam? Jseš staráš, vole. Kruci. Psi jenom štěkají místo toho, aby s tím něco udělali. To je dost. Ale slepice tam to úplně asi nebude vončo. Můžu použít psí maso, jen to vyzkoušet. Psí maso. Jo, to taky funguje. Počkat, jídlo, já to zatím přesunu. Hej, jestli mi řekne, že je to kradený, tak bude zle. To bych se nasral. Všech máme právo rabovat. Či tak něco určitě. A hledáme dál, hele. Tady je řezník. To mi neříkejte, že řezník nebude mít tady prasata, krávy a tak dále. Dobře, nemá. To je blbost. Proč se nikde nemají dobytek? No vy mi to neulehčujete. Vy mi to vůbec neulehčujete, soudruzi. Tady jsou koně, tady mi to bude jak hovno. Koně nemůžu přece zabíjet. Můj kuňál neskáče opět. Tady jsou fakt jenom koně. Jak to vymyslím, dořiti? No, tady to ukončím. Všem děkuji za sledování. Budu rád, když dej like, odběr, komentář. No, u dalšího videa. Čus. Yeah.